Dobrý den, všechny vás srdečně vítám na našem webináři, který se bude věnovat službě ThreatGuard 2.0. Mé jméno je Tomáš Mačica a budu dnešní webinář moderovat. Dále je tu se mnou kolega Roman Jiráček, produktový manažer služby ThreatGuard. Celý webinář je nahráván, následně bude k dispozici jeho záznam, který naleznete na našich stránkách v sekci věnované našim webinářům. V průběhu webináře klidně pokládejte dotazy do sekce Questions and Answers nebo do chatu. Rádi je na konci zodpovíme. V rámci dnešního webináře se podíváme, co je ve službě ThreatGuard 2.0 nového. Nyní si dovolím předat slovo svému kolegovi Romanovi. Dobrý den, ještě jednou vás všichni srdečně vítám. Mé jméno je Roman Jiráček a jak zmiňoval Tomáš, jsem produktovým manažerem služby ThreatGuard a tímto bych mu chtěl poděkovat za předání slova. Pojďme se tedy podívat na to vlastně, co služba ThreatGuard nabízí. Pro některé z vás, kteří už ji znáte z našich konferencí a různých workshopů, to bude také malé opakování. Proč jsme my vlastně se službou ThreatGuard přišli na trh? Ten důvod byl naprosto jednoduchý, a to z toho důvodu, že jsme vlastně věděli to, že většina lidí nebo IT manažerů a security manažerů nemá čas na to procházet různé zdroje a sesbírávat právě z těchto zdrojů informace o aktuálních IT hrozbách. Takže my jsme se rozhodli, že jim tímto pomůžeme a je pro nás velice důležité to, abychom šířili tu osvětu security dále. Vy asi dobře všichni znáte různé zdroje, na kterých můžeme my sbírat informace o aktuálních IT hrozbách. Na začátek si jich pár uvedeme, ale s tím, že vlastně pokud vy byste chtěli být detailně informováni o tom, co se v IT světě děje, museli byste tomu obětovat spoustu času. A jak dobře víme, tak čas jsou v dnešní době peníze a z toho důvodu my jsme přišli se službou ThreatGuard, abychom šetřili váš čas a dávali vám aktuální informace. Tyto zdroje, které vlastně vidíte v rámci toho našeho slajdu, tak na nich se můžeme dozvědět o těch aktuálních hrozbách v IT světě. Bohužel jsou plné reklama, zbytečných informací, a my vlastně i díky ThreatGuardu filtrujeme tento zbytečný šum, který nás nezajímá. Další možností, jak mohou IT manažeři a security manažeři sezbírávat vlastně informace z internetu, je použití webových čteček. Pokud my vlastně budeme používat webové čtečky, tak dostaneme něco podobného, co vidíte zase tady na tomto slajdu. Je to obrovské množství zpráv, jsou to nestrukturované informace, a jak se říká, každý pes jiná ves, to znamená, že když já dostanu takový balík informací, co udělám, projdu si prvních 20-30, stejně pokud to pročtu, nic moc mi to neřekne a za chvíli o to ztratím zájem a nebudu mít zájem to jakoby dále nějak procházet a chtít střebávat ty informace. Konkurence nabízí podobné řešení, které jsou podobného charakteru. Zase dostanete obrovský balík informací, dejme tomu 100, jsou tam zahrnuta i aktiva, která třeba vy nemáte nasazena ve vlastní infrastruktuře, takže pro vás je třeba 90% těch informací, které vy dostanete od těch konkurenčních řešení, nejsou pro vás nějakým způsobem relevantní. Co je vlastně ThreatGuard? ThreatGuard je zdroj informací, je to stále dostupná a strukturovaná databáze hrozeb a opatření. Není to jenom o tom, že my chceme koncového zákazníka nebo naše partnery informovat o tom, co se děje, jaké jsou hrozby řícím. Hele, tady je nějaký malware, ale my jim dáváme i to opatření, dáváme jim i tu radu, jak se vůči té aktuální hrozbě bránit, což je jakoby obrovský rozdíl oproti těm konkurenčním řešením. Dostáváte v rámci ThreatGuardu přehled o kritických nebezpečných hrozbách pro vaše technologie. Je tam i možnost vlastně filtrovat dle těch vašich aktiv, která vy máte nasazena v infrastruktuře. A jak jsem říkal, jsou zde i doporučení, rady i konfigurace, jak se správně bránit proti aktuální hrozbě, kterou my jsme zaznamenali. Asi tenhle slovní obrat už dobře znáte. My interně i takhle prezentujeme tu službu ThreatGuard jako virtuálního bezpečnostního analytika. Samozřejmě máme určité zdroje informací, ze kterých musíme čerpat a vlastně ze kterých my sbíráme ty informace o těch aktuálních hrozbách, o tom aktuálním dění v rámci IT světa, s tím, že vlastně jedná se o
Zdroje jsou to webové stránky, databáze exploitů, sociální sítě, newsfeedy vendorů, tím, že máme za sebou docela dost výrobců, které zastupujeme v České republice, tak máme přístup k informacím, ke kterým se běžný smrtelník nedostane, abych tak řekl. Takže my vlastně z více než, nebo z několika desítek zdrojů čerpáme tyto informace a potom je vlastně prezentujeme dále směrem k vám a dáváme vám vlastně možnost, nebo dáváme vám rady, jak se vlastně vůči těm aktuálním hrozbám brání. Je to seznam desítek pečlivě vybraných zdrojů s ověřenými informacemi a není to nic jakoby za tímhle vlastně, za tou analýzou celkovou těch zdrojů nestojí žádný stroj, ale sedí tam vlastně tým expertů, tým analytiků, který právě tady ty hrozby prohání filtrem, který my máme interně nastaven. To zpracování hrozeb probíhá následujícím způsobem. Tým několikrát, jak jsem říkal, tým analytiků několikrát denně vyhodnocuje zdroje informací, jaký je vlastně ten filtr, jaké hrozby nás zajímají. Ty hrozby se musí týkat firemní a enterprise infrastruktury, to znamená hrozby na nějaké herní konzole nás nezajímají. Musí postihnout náš region, to znamená Česko, Slovensko, střední Evropa, samozřejmě zahrnujeme i globální hrozby. Ta hrozba musí mít reálné využití, to znamená nějaký teoretický koncept nás zase tady v té rovině nezajímá. A jde o upřesnění již dříve uveřejněné hrozby či opatření, takže tohle je ten filtr, který ty hrozby prochází a ve výsledku máme třeba denně získáme 100 informací a jakmile tyhle informace proženeme nebo ten náš tým analytiku projde, tak nám z toho vypadnou 1 až 3 hrozby denně. Jak probíhá jakoby zveřejnění v rámci toho ThreatGuardu, tak analytik, pokud najde hrozbu, která je relevantní pro ten filtr, který jsme si před chvílí popsali, tak vlastně okamžitě ji uvede na portál ThreatGuard v podobě konceptu a dá k němu nějakou jednoduchou nápravu. To znamená, vy jste v krátké době informováni o tom, o té aktuální hrozbě, ale není to jenom o tom, že bychom u tohohle skončili, ale následně my vlastně rozpracováváme tu hrozbu a děláme nějaký detailní popis a dále se zabýváme tím, jak vám můžeme pomoct a co by ta hrozba mohla způsobit. Takže snažíme se s ní seznámit a nějakým způsobem zase získáváme další informace. Takže vlastně po tomhle jsme schopni dát detailní popis hrozby, jsme schopni dát i nějaké detailní opatření a není to jenom o tom, že ten jeden člověk by to tam všechno uvedl, ale probíhá tam i zpětná kontrola od dalšího člena týmu, tak abychom se vyhli nějakým problémům, nějakým překlepům a nejasnostem. Tady vlastně už vidíme, jakým způsobem je ta služba dostupná. Je dostupná skrze webové rozhraní, takže máme tu službu stále dostupnou, je stále aktuální, je to strukturovaná databáze hrozeb a opatření. Výsek ThreatGuardu dostanete naprosto jednoduše s tím, že vlastně se přihlásíte skrze váš webový prohlížeč, máte vlastně veškeré informace na talíři, jak se říká. Služba samozřejmě je dostupná i skrze mobilní zařízení, je ta aplikace naprogramována, takže tam je vlastně responsivní design, takže je krásně zobrazitelná na mobilních zařízeních, to je z toho důvodu, abychom my šetřili váš čas, protože chápeme, jak jsem říkal na začátku, jednu věc, že čas jsou peníze a z toho důvodu my chceme, aby tohle, ta informovanost přicházela v rámci minut. To znamená, máte třeba 5-10 minut před obědem nebo před nějakou schůzkou, podíváte se na ThreatGuard, zjistíte, že je tam něco nového, jste schopen to přeposlat nebo jste schopni to přeposlat na vašeho kolegu, aby okamžitě nějakým způsobem řešil. Jak jsem říkal, konkurenční řešení nabízí také různé informace nebo různou databázi aktuálních hrozeb, ale jak jsme si ukazovali na začátku, je to krátký popis, nic moc vám to neřekne. Jak vypadá vlastně hrozba popsaná námi? Vidíte, že máme poměrně detailně rozpracovanou tu hrozbu, jsou zde základní údaje, vidíte, jestli ta zpráva nebo ta hrozba je nějakým způsobem rozpracovaná nebo dopracovaná, stav reportu zveřejněný, vidíte typ, o jaký typ hrozby se jedná. Je to phishing, exploit, malware, ransomware, DOS. Tyhle typy hrozeb nás zajímají.
Vidíme i závažnost. Tady v tomhle případě je závažnost vysoká. Jak vypočítáváme závažnost dle CVSS kalkulátoru, kdy vlastně jednička je ten nejnižší stupeň a desítka je nejvyšší. Máme zde uvedenou i geolokaci s tím, že vidíte, že tady ta hrozba je globální. Vidíme, kdy byla hrozba přidána, kdy byla aktualizována, kdo ji vytvořil. Dále zde máme uvedenou nápravu, rozsah působnosti, na které výrobce se vztahuje, zase nějaký krátký popis, vidíte i zdroje, ze kterých jsme my čerpali, vidíte CVSS závažnost, jaká nám vlastně z toho vyvstala, nebo jaké nám z toho vyvstalo hodnocení a máme potom i zde detailní popis té hrozby. Jak jsem říkal, nenabízíme pouze informace o hrozbách, ale snažíme se našim klientům pomáhat a chránit je. Proto jsou ke všem hrozbám přiřazena i opatření. Zase vidíte, ta struktura toho opatření je hodně podobná. Máme zde nějaké základní údaje, v tomhle případu i přílohu, zdroje, nějaký popis toho opatření, zde i opatření třetí strany. Jak vlastně ty opatření fungují? Není to jenom o tom, že bychom my čerpali z databáze třetích stran, ale pokud najdeme opatření v podobě toho, že se musí operační systém updateovat, tak my nejprve vše ověříme v rámci našeho kompetenčního centra, v rámci reálného prostředí, než tady to opatření uvedeme vlastně na ThreatGuard. To znamená, už dopředu víme, jestli to opatření opravdu funguje a nebudeme vám prezentovat něco, co prakticky nefunguje. Součástí opatření bývají i konfigurace nám známých nástrojů. Většinou to bývá pro nástroje, které my máme v portfoliu. Jak jsem říkal, je zde i informace o úrovni testování, jestli jsme to testovali v rámci našeho kompetenčního centra a atd. Je to jednoduchá příloha, kdy zrovna v tomto případu my jsme dávali konfiguraci k antivirovému řešení od společnosti McAfee. Takže ten člověk, který využíval tohleto řešení, měl přímo konfiguraci k tomu, mohl si ji nasadit v rámci toho antiviru a byl chráněn. Jednou z novinek nebo detailně rozpracovanou věcí, kterou my jsme uvedli v rámci ThreatGuardu 2.0, jsou filtry a notifikace. Můžete si vlastně v rámci obrovské databáze těch hrozeb, kterou my nabízíme v rámci ThreatGuardu, filtrovat podle aktiv, která máte nasazena v infrastruktuře, podle aktiv, která vás zajímají, a ta filtrace je umožněna následovně. Můžete filtrovat dle typu hrozby, dotčená aktiva, typ opatření, je tam toho více. Tohle si ukážeme v rámci živé ukázky, abyste měli detailní přehled o tom, jak filtry a ty notifikace fungují. Samozřejmě, co se týče těch notifikací, tak v případě, že vy si nastavíte aktivní filtr v rámci ThreatGuardu, tak jak jsem říkal, chceme šetřit váš čas, chceme, aby tato služba byla co nejvíc user-friendly, to znamená, v případě, že vy si nastavíte aktivní filtr v rámci ThreatGuardu 2.0 a objeví se, nově se objeví nějaká hrozba na našem portálu, budete o této hrozbě informováni prostřednictvím e-mailové komunikace, kdy vám vlastně do mailu přijde takovéto upozornění, vy po rozkliku se dostanete přímo k dané hrozbě, která vlastně v návaznosti na ten váš filtr byla uvedená nebo vám byla poslána do mailu. Jak jsme zmiňovali, novinky v rámci ThreatGuardu 2.0. Chápali jsme požadavky našich zákazníků, partnerů a snažili jsme se postavit tu webovou aplikaci přímo na míru požadavkům toho koncového zákazníka, aby ten systém byl jednoduchý, přehledný a ten člověk, který vlastně tu službu bude využívat, tak neměl problém nějakým způsobem v ní fungovat a neměl problém se s ní zžít. V rámci vlastně ThreatGuardu 2.0 nabízíme nově i news, kde vlastně aktuálně informujeme naše klienty o promo akcích, workshopech, konferencích, ale i o odstávkách toho systému. Takže je to vlastně takový kanál, přes který my můžeme podávat informace, co třeba nově se bude dít v ThreatGuardu, nebo co se děje v rámci naší společnosti a tedy. Novinkou, která je dostupná v rámci licence ThreatGuard, ThreatGuard Helpdesk,
tak je support expertního týmu, kdy vlastně vy máte k dispozici tým analytiků, kteří právě přidávají, prochází, dělají filtr nad těmi hrozbami, jsou to lidé, kteří tomu nejvíce rozumí a jsou vlastně přímo u zdroje. Takže tyhle lidi vy máte k dispozici, můžete se jich dotazovat, klást na ně vaše požadavky a vlastně oni díky tomu budou primárně řešit prostřednictvím real chatu tady ty vaše požadavky. Jak jsem zmínil už na předchozím slajdu, novinkou je i e-mailová notifikace na aktuální hrozby. Jedná se o efektivní a rychlé řešení, takže máte co v nejkratší době vlastně k dispozici aktuální informace o aktuálních IT hrozbách. Služba je dostupná v češtině i v anglické mutaci. Následně bych teď přešel právě k živé ukázce, která bude živá přímo, tato ukázka bude přímo vlastně z portálu, takže pojďme se podívat, jak se ThreatGuard změnil. Takže tohle je vlastně, když se přihlásíte do systému, tohle je to první, co na vás vyskočí, když tak řekneme. Vidíte, máme tady aktuální hrozby, vidíme, kdy byly aktualizovány. Co se týče novinek, které my jsme do ThreatGuardu 2.0 zanesli, jedním z nich jsou záložky. Záložky slouží k tomu, že v případě, že nebudete mít čas, ale nějaká hrozba vás nějakým způsobem zaujme, tak když se potom k tomu zpětně vrátíte ve volném čase, tak vy si můžete v rámci ThreatGuardu vytvořit záložky na ty hrozby, které vás zaujaly. Potom lehce nahlédnete na ty záložky, překliknete na záložky a vidíte všechno jednoduše. Můžete se zpětně vlastně vrátit k tomu, co vás zaujalo, můžete to nějakým způsobem projít a nestratíte se v tom. Tohle je jedna z novinek, kterou my jsme vlastně zanesli do ThreatGuardu 2.0 s tím, že to byl požadavek nebo byl to návrh ke zlepšení právě od našich klientů. Takže my vlastně nad tou službou stále pracujeme a ta služba se stále nějakým způsobem vyvíjí. K detailnímu náhledu na všechny hrozby v rámci ThreatGuardu, které jsou uvedeny, se dostanete kliknutím na hrozby, kde máte vlastně k dispozici celkovou databázi všech hrozeb, které zde byly zaneseny. Můžete se vlastně proklikávat i zpětně v rámci tady této databáze. Můžete vlastně se dívat i na to, co se jakoby událo v čase. Pro zjednodušení zde samozřejmě slouží filtr, kde vy si můžete vlastně vyfiltrovat ty hrozby dle výrobců, zařízení, která ta hrozba zasahuje, jsou zde i štítky, to znamená operační systémy a atd. Úplnosti, závažnosti, typu hrozby, geolokace a ověřenosti. Když se podíváme na filtr třeba dle typu hrozby, tak jednoduše dáte hledat. A jsou vlastně vyfiltrovány všechny ransomwary, které jsou nalezeny v naší databázi. Takže opravdu ten filtr je jednoduchý. Můžete si ještě filtrovat, nastavit vlastně specifikaci toho filtru, jestli chcete filtrovat dle data poslední změny. To znamená, ta hrozba byla třeba přidána už v minulosti, ale nějakým způsobem se na ní ještě pracovalo, protože se objevila zase nějaká návazná hrozba, takže můžete filtrovat dle data poslední změny, kdy ta hrozba byla aktualizována, nebo dle data přidání, anebo dle té CVSS závažnosti. Jak jsme říkali, jednou z těch hlavních novinek jsou aktivní filtry. Kdy vy si vlastně v rámci toho ThreatGuardu vytvoříte aktivní filtr na řešení z vaší infrastruktury. Ten počet filtrů, které si můžete vytvořit v rámci toho ThreatGuardu, je neomezený. Když se podíváme, jak vytvoříme aktivní filtr, dáme si Microsoft, navolíme si, co nás zajímá. Vytvoříme filtr, ještě jsem zapomněl na název. Vytvoříme filtr. V návaznosti, pokud zase chceme vidět, co nám aktivní filtr vyfiltroval, klikneme na něj a vidíme vše dostupné v rámci tohoto filtru. Jak jsem říkal, těch filtrů je možné vytvořit více. Ukážeme zase.
Vidíme, že máme dva aktivní filtry, ale bohužel pod filtrem 2 se nám nepodařilo nic nalézt, ale těch filtrů je možno tam vytvářet, kolik potřebujete. Co se týče vlastně ještě další novinky, jak jsem říkal, jedná se o zprávy, které naleznete zde, kdy, jak jsem říkal, informujeme o tom, co se aktuálně děje vlastně na portálu, o tom, co se bude dít v rámci naší společnosti. Takže tohle slouží pro informování našich zákazníků a jednou asi z těch hlavních nových funkcionalit je právě ten real-time support, který máte k dispozici, jak jsem zmiňoval, v rámci licence ThreatGuard Helpdesk, kdy vlastně máte k dispozici ten náš supportní tým. Je to jednoduché, napíšete vlastně váš požadavek, odešlete na něj a následně se tomu administrátor věnuje. Jak jsem zmiňoval, služba ThreatGuard je dostupná i v angličtině, s tím, že vlastně vidíte, všechno máme přeloženo do angličtiny, takže i naši zahraniční zákazníci tuto službu využívají a nemají s tím problém. Vy v rámci ThreatGuardu jako klient jste schopen si nastavit nastavení aktivní filtry, můžete nějakým způsobem upravovat, můžete ji mazat, jste schopný si vlastně změnit heslo a jste schopný si nastavit, jestli chcete být notifikován dle těch vašich filtrů nebo chcete být upozorňován na ty aktuální hrozby, které se objeví v návaznosti na ten váš filtr. Jinak samozřejmě zde fulltextové vyhledávání, takže jak jsem zmiňoval, ta služba je nastavena tak, aby byla user-friendly a ten člověk se v ní jednoduše orientoval. Myslím, že to ten účel splnilo a doufám, že tu službu oceníte i vy a budete stejného názoru. S tím, že samozřejmě v případě jakýchkoliv námětů a z vaší strany a vylepšení jsme ochotní, nebo jsme rádi, pokud nás takto budete informovat, protože se snažíme posouvat zase směrem ještě blíž k těm zákazníkům a tak, abychom tu službu udělali co nejvíce dostupnou našim klientům. Takže tohle asi by bylo z živé ukázky všechno. Vrátíme se k webináři, k prezentaci, s tím, že proč ThreatGuard? ThreatGuard je ideální pomocník pro security či operation manažery, ale samozřejmě i pro IT manažery, pro manažery, kteří spravují třeba nebo mají pod sebou nějaké menší společnosti, s tím, že vlastně máte relevantní informace k dispozici pro Česko, Slovensko, střední Evropu. ThreatGuard odfiltruje zbytečný šum, jak jsem říkal, nedostanete obrovský balík informací, nikdo vás nechce zahltit, ale jsou to opravdu 1 až 3 hrozby denně s tím, že musí projít tyto hrozby tím filtrem, který jsme si popsali. To znamená, odfiltrujeme ten zbytečný šum, popíšeme vám problém, popíšeme vám, co ta hrozba může způsobit, jakým způsobem se projevuje, ale samozřejmě k tomu dáváme i ten benefit v podobě té nápravy. Takže je to ThreatGuard, je preventivní nástroj vůči aktuálním hrozbám a pomáhá vám být o krok napřed před hackery. To znamená, ThreatGuard si myslím, že je velice zajímavá služba, ocení jak menší, tak i větší společnosti a to, co jsme říkali na začátku, tak tím bych i tuto prezentaci ukončil. ThreatGuard šetří váš čas a to jsou vlastně peníze. Takže budeme se těšit, pokud budete mít zájem o testování ThreatGuardu, obraťte se na vašeho obchodního garanta za společnost ComGuard nebo se obraťte na mě či sales@comguard.cz. Já vám děkuji za vaši pozornost. V případě jakýchkoliv dotazů jsem vám k dispozici, takže teď předávám slovo Tomovi a myslím, že můžeme přejít na dotazy. Ještě jednou děkuji Romanovi za prezentaci. A jak sdělil, nyní máte prostor pokládat otázky ohledně služby ThreatGuard. Myslím, že můžeme podívat, jestli jsou nějaké dotazy.